konferenčním sálu jednoho z hotelů v Ústí nad Orlicí se sešli zdravotníci. V úvodu konference promluvil ředitel Orlicko-Ústecké nemocnice Jiří Řezníček a hovořil o průběhu právě končícího roku v nemocnici. Devátá mezioborová konference poté pokračovala přednáškou Evy Hlaváčkové z Fakulty zdravotnických studií Univerzity Pardubice. Její přednáška nesla název Pomáhající profese a jejich vnitřní konflikty. Vyžadováno je od nás vědět, umět, znát, ale když někdy přiznáme, že nevíme, že nemáme odpověď na to, na co se ptá, tak ono nás to trošičku z toho piedestalu sníží. Poté nastal čas na dotazy z publika a zaplněný sál poté vyslechl přednášku nesoucí název Laboratorní neschody, kdy na pódium přišla Radka Papajová. Laboratorní informační systém také pracuje se statistikou, takže pro nás je to jednodušší vyhodnocení. Celá konference byla rozdělena na tři přednáškové bloky, během kterých převážně ženské publikum slyšelo celou řadu multioborově zaměřených přednášek. Příspěvky nesly například názvy jako problematika muslimského pacienta, kde může mít vlhká terapie achilovou patu nebo stomické pomůcky v praxi. Celkově se v letošním roce konference zúčastnilo 107 zdravotnických pracovníků.